Abych byl upřímný, dřív jsem si myslel, že výměna potahu na autosedačku je dost otravná. Zabere to čas a dá to práci. Ale tenhle potah, co držím v ruce, mi úplně změnil názor. Prostě ho vezmete, nasadíte na sedačku, trochu upravíte, hotovo. Žádné nářadí, žádné složité kroky, celý proces nezabere více než 2 minuty. Je vyrobený z vlné PU kůže, je odolný proti poškrábání a opotřebení a vydrží i při dlouhodobém používání bez problémů. Navíc je opravdu snadno čistý. Když se ušpiní, stačí ho jen otřít a vypadá zase jako nový. A co je ještě lepší, díky bezošvému provedení, bez výplně, je krásně produčný. V létě se na něm nelepíte, v zimě nesudí, zkrátka pohodlné sezení pro celý rok. A teď to nejlepší. Na Temu ho můžete získat za 0 korun. Vyrazili jste na cestu a najednou zjistíte, že vaše pneumatika je prázdná. Žádný stres, tenhle přenosný autokompresor to za vás vyřeší. Na Temu ho teď můžete získat jen za 0 korun. Za prvé je vážně kompaktní a snadno přenosný, když ho potřebujete. Jednoduše ho vytáhnete z auta a můžete rovnou začít. Za druhé je zcela bezdrátový. Není potřeba žádné napájení z auta, stačí ho nabít přes USB a pak ho můžete používat kdykoliv. Kromě aut a motorek ho můžete používat i na kola, nafukovací kruhy a spoustu dalšího. Stačí přepnout režim a můžete koukat, co zrovna potřebujete. A to nejlepší, má vestavěné světlo, takže ho bez problémů můžete používat i v noci nebo za špatného světla. Bezpečnost především. Tak už na nic nečekejte. Na Temu ho dnes můžete mít za 0 korun. Ještě pořád používáš tu starou palubní kameru s rozmasaným obrazem, která v noci znatočí. Je nejvyšší čas na upgrade. Ano, přesně tahle palubní kamera, kterou držím v ruce. Podporuje rozlišení 1080 pixelů nebo i vyšší, takže záznam z jízdy je mnohem ostřejší a detailnější. Zároveň má přední i zadní kameru, takže snímá jak uvnitř auta, tak i venku. Obojí naprosto jasně. Navíc, díky infračervenému nočnímu vidění, stačí skvěle nejen ve dne, ale i v noci. A co je fakt pohodlné, má funkci smyčkového nahrávání. To znamená, že staré záznamy se automaticky přepisují, takže nemusíš nic mazat ručně a ještě se ti nezaplní paměť. I co se týče výhledu, paráda. Širokouhlý objektiv zabere i mrtvé úhly, takže máš lepší přehled i větší bezpečí. Tady 8 cm IPS display, krásný ostrý obraz, ovládání přehledné, všechno šlape jak má. Tak na co ještě čekáš? Stáhni si aplikaci Temu a tuhle kameru můžeš získat za 0 korun. Na co máš starosti? Je těžké opravit škrábance nebo olupnici si celak na tvém autě? Ten leší, s tím určitě pomůže. A nejlepší na tom je, na Temu ho můžeš získat za 0 korun. Za prvé má bezdrátový design, navíc se přes USB, není potřeba zapojit do zásobky v autě, vezmeš do ruky a používáš kdekoliv. Ideální pro běžnou údržbu doma nebo na cestách. Za druhé máš 6 úrovní nastavení otáček, až 50 000 otáček za minutu. Takže si poradí s leštěním, voskováním i drobnými opravami laku. Součástí balení jsou všechny potřebné nástavce. Vlněný kotouč, vlnkový kotouč i rovný kotouč. Zkrátka všechno, co potřebuješ. V jednom zařízení máš leštění karoséry, opravu škrábanců i voskování. Rychle, efektivně, bez námah. Tak nečekej a pořiď si ho taky. Na Temu teď za 0 korun. Tento vysavač se pořídil na Temu za 0 korun. A musím říct, že mě překvapilo, jak ve skutečnosti je silný. Hodí se skvěle do auta i na rychlý uklidovat. I když je malý, má sací výkon 12 kW. Bez problému zvládne prach, drobky, dokonce i tekutiny. Funkce na suché i mokré vysávání je fakt praktická. Nabíjení je taky jednoduché. Přes USB stačí zapojit a nabít. Vestavěná baterie vydrží pohodlně na celý úklid auta. Je opravdu lehký a kompaktní, drží se dobře v jedné ruce a díky odolnému ABS plastu taky něco vydrží. V autě zabere minimum místa. Takovýhle praktický bezdrátový ruční vysavač teď koupíš na Temu za pouhých 0 korun.